Začne další krize krachem komerčních nemovitostí ve světě? Turbulence na trhu jsou způsobené rychle rostoucími úroky a padající poptávkou po kancelářích. V pátek nebyl obvyklý nákupný Black Friday, ale spíše černý pátek jako začátek krachu obří realitní skupiny Signa Group, vedené rakouským podnikatelem a miliardářem René Benkem. Tato událost může mít dalekosáhlé dopady na evropský trh s nemovitostmi a způsobit další problémy v bankovním sektoru, který boom v tomto odvětví financoval levnými úvěry. Americký trh komerčních realit s 20% neobsazeností kanceláří již hoří. Čínský trh s miliony prázdných bytů a krachujícími developery má problémy už dlouhodobě a zachraňuje je tamní vláda. Jsem Stano Žák a ve svých videích přináším kritický pohled na nemocný finanční systém založený na neustále se zvětšujícím dluhu. Ve svých videích vysvětluji význam vlastnictví fyzických drahých kovů jako zlato a stříbro v dnešní nejisté době. Více informací zjistíte z videa, link najdete i dolů pod videem. Dnes se podíváme na důvody krachu Signa a jeho možné následky na realitní trh a finanční systém. Dále si povíme o tom, jak se situace vyvíjí na trhu komerčních nemovitostí a před jakými výzvami stojí celý tento segment. První společnost ve složité konstrukci více než 1000 firem ze Signa Group se dostala do insolvence, když nesehnala 200 milionů eur na splátku dluhopisů a potřebuje dalších 600 milionů euro do konce roku. Její zakladatel René Benko začal v zoufalství rozprodávat sbírku obrazů včetně Picassa a Basquiata. Dle zainteresovaných doslova žebral u arabských šejků o záchrannou půjčku. V pátek odpoledne podala společnost Signa Real Estate Management Germany u okresního soudu v Charlottenburgu oficiální návrh na vyhlášení konkurzu. Týká se to německé dceřiné společnosti Signa Prime Selection, v níž Benko shromáždil své cenné nemovitosti z portfolia. Muž, který žil převážně z neustálého získávání čerstvého kapitálu z kapitálového trhu, prostřednictvím přecenění nemovitostí, zažívá pravděpodobně své nejtemnější hodiny podnikání. Benko si dokázal doslova koupit dva bývalé rakouské premiéry, aby pro něj a jeho projekty lobovali. Organizoval opulentní párty, kde se potkávala společenská a biznisová smetánka. Dokázal taky přesvědčit známé osobnosti biznisu, aby se stali investory do jeho firmy a ty teď hořce zapláčou. Mezi ně patří známý podnikatelský poradce Ronald Berger nebo dolaroví miliardáři, bývalý šéf stavební firmy Strabag Hans-Peter Haselsteiner, předseda představenstva švýcarské čokoládovny Link & Springli Ernst Tanner, německý logistický guru, nejbohatší Němec Klaus Michael Kühne, francouzský automobilový klan rodiny Peugeot nebo zakladatel firmy na zvířecí krviva Fressnaps Thorsten Töller. Podle německého listu Handelsblatt investor Kühne zvažuje převzetí hamburského mrakodapu Elb Tower. Jejíž výstavba se kvůli finančním průtahům zastavila a stala se symbolem megalománského růstu a pádu Signa Holdingu. Nedávno spoluinvestoři donutili Reného Benka k rezignaci, což ale situaci neuklidnilo. Dokonce jeho partner a investor Klaus Michael Kühne, který je s majetkem ve výši nejméně 40 miliard eur považován za nejbohatšího Němce, mu nedávno prostřednictvím novin Der Spiegel poslal vzkaz. Cituji. Období bonanzy posledních let je definitivně u konce. Riziko musí ven, solidnost dovnitř. Konec citátu. Benko možná také přetáhl své síly s uvedením své e-shopové společnosti Signa Sport United na newyorskou burzu, která za necelé 2 roky zničila téměř neuvěřitelné 3 miliardy tržní kapitalizace, a tedy i peněz investorů. A od začátku roku ztratila 99% své hodnoty a byla v říjnu stažena z newyorské burzy. Mezi investory této maloobchodní sportovní firmy byly dvě známé německé životní pojišťovny. Napjatá situace se projevuje i v rakouských bankách, kde se rozehrávají možné scénáře po vyhlášení insolvence Signy, co by mohlo pro rakouský bankovní sektor znamenat superkatastrofu.
Podle agentury APA měla Signa u rakouských bank v polovině roku 2023 úvěry celkové výši přibližně 2,2 miliardy eur. Z toho přibližně 2/3 připadaly na dvě instituce, Bank Austria a Raiffeisen Bank International. Zbytek jsou švýcarské a německé banky. Benko si však také vzal speciální úvěry od privátní švýcarské banky Julius Baer, které jsou zajištěny vlastními akciemi nebo příjmy z pronájmu. Akcie této banky padly za měsíc o 14%. Přes tyto exotické úvěrové nástroje v odborných kruzích známe jako strukturované úvěry si Benko vzal ve třech tranžích přes 606 milionů švýcarských franků. Podle zdroje obeznámeného ze záležitostí je jedna tranže krytá zástavou, jejíž hodnota je velmi sporná. Touto zástavou budou pravděpodobné akcie Benkova Imperia, které v důsledku turbulencí ztratily velkou část své hodnoty. Pokud by nyní část společnosti zkrachovala, hodnota akcí by se mohla rychle propadnout na nulu. Evropská centrální banka ECB již před časem varovala banky před nesplatitelnými dluhy Signy a navrhovala je odepsat. Tohle bude domino. Skupina Signa má dluhy v celkové výši 13 miliard eur. Bankovní úvěry údajně činí 7,71 miliardy eur. Většinu z nich pravděpodobně tvoří hypotéky zajištěné hypotečními zástavními listy. Zbytek jsou dluhopisy a různé exotické půjčky od bohatých investorů. Zajímavé kontrasty si uvědomuje zainteresovaná veřejnost mezi René Benkem a Dietrichem Matešičem, zakladatelem firmy Red Bull, který zemřel před rokem. Jeden, Matešič, se politice a publicitě vyhýbal, kde mohl, druhý, Benko, její blízkost neustále vyhledával, zejména v kuloárech. Jeden, Matešič, vybudoval z rakouské věznice u Salzburgu globální korporaci, která doma každoročně odvádí stovky milionů eur na daních a jeho stáj vyhrává Formulu 1. Druhý, Benko z tyrolského Innsbrucku, vytvořil spletitou konstrukci zhruba tisíce firem po celém světě, vlastněné přes neprůhledné lichtenštajnské rodinné nadace, do jejich vzájemných vazeb nejsou schopni nahlédnout ani jeho nejbližší spolupracovníci a v níž se utopilo mnoho milionů z peněz daňových poplatníků. Jeden z nich, Matešič, jednal jako jediný jednatel, vždy transparentně každoročně zveřejňoval konsolidovanou rozvahu společnosti, Red Bullu. Druhý, Benko, ve své skupině Signa oficiálně nevykonává ani funkci člena představenstva a neustále porušuje předpisy o obchodním rejstříku. Zřejmě proto, aby veřejnost zůstala v nevědomosti, pokud jde o roční účetní uzávěrky jeho Signa Holdingu. Například od roku 2019 nezveřejili v obchodním rejstříku řádnou roční účetní uzávěrku. Největší rozdíl mezi oběma podnikateli však spočívá v tom, že Matešič měl po celý život bezúhonný rejstřík a Benko musí od roku 2013 žít s odsouzením, které bylo mezitím zahlazeno za, cituji, modelový případ korupce, a tak to řekl soudce. No, očekávalo se to a není snadné v tom najít překvapení. Nicméně fascinující je, že to vždycky funguje a zahrnuje trochu politického propojení, například s mladým rakouským premiérem Sebastianem Kurzem a zkušeným expremiérem Gusenbauerem. Příběh zahrnuje i několik finančníků a investorů, kteří si oblíbili psychodynamiku mladšího samce a hledají spečení ve svém životě. Hráči této hry často přicházejí s obchodními modely, převážně zaměřenými na komerční nemovitosti, kde chybí jasný důkaz o schopnostech nebo o velké inovaci. Nafouknout hodnotu nemovitostí účetně nikdy nebyl velkým problémem. Přičemž většina peněz se ve skutečnosti jen přesouvá sem a tam, vytvářejíc iluzi růstu a prosperity. Tato iluze láká další a další investory, včetně nenasytných bankovních manažerů, kteří touží po svém podílu. Úspěch byl patrný při úvěrech ve švýcarském franku s úrokem 0,8%. Ale při zvýšených úrokových sazbách na 5% a více se odděluje zrno od plev. Bublina nemovitostí narůstá, avšak v určitém okamžiku se stává problémem, protože není kam ji dál nafukovat. Banky, externí investoři si začínají uvědomovat rizika a chtějí vystoupit, což způsobuje problém s likviditou.
Prodat rychle rozestavený mrakodrap nebo díru v zemi v centru města není vůbec jednoduché. Do toho přichází k přecenění cen nemovitostí vzhledem k snižujícím se cash flow z nájmu a banky požadují další zástavu. Takový movers and shakers jako René Benko se objevují s pravidelností padajících hvězd. Vystoupají do neuvěřitelných výšin a stejně tak rychle zmizí, jak přišli. Finanční žongléři vydělávají velké částky peněz a způsobují různé druhy škod, přičem zejména skuteční podnikatelé jsou jimi přímo i nepřímo postiženi. Benko se tak zařazuje mezi kejklíře, podobně jako Bernard Madoff, který 17 let klamal tisíce bohatých investorů pomocí klasického ponziho schématu, kdy vyplácel své staré klienty penězi nových klientů. Tento opakující se model svědčí o tom, že lidská chamtivost je věčná. A je důležité si uvědomit, že v nejistých časech je klíčové hledat stabilní a dlouhodobě hodnotu držící aktiva. A právě fyzicky drahé kovy mohou být tou správnou cestou k ochraně svého majetku. Nyní je čas jednat. Pokud si chcete dlouhodobě udržet hodnotu svých peněz a hledáte pro ně bezpečné a stabilní místo, nezapomeňte se podívat na video experta, kde se dozvíte více o drahých kovech a jejich možnostech. Odkaz na video najdete i pod tímto příspěvkem. Děkuji vám za pozornost a případný like. A nezapomeňte se přihlásit k odběru na mém kanálu pro další aktualizace a rady týkající se finančního světa. Buďte chytří ve svých rozhodnutích a pamatujte si, že drahé kovy mohou být klíčovým prvkem pro udržení hodnoty vašeho majetku v turbulentních časech jako dnes.